Čau, kmělky nazary lidi, vítám vás opět u Ank 3 Bitva bohů. Návod mám, takže super, bude to fakt jako, snad to půjde jako po másle. Ale ještě než vůbec začneme, tak vám budu muset určitě osvěžit paměť, protože už je to hrozná doba, co jsme tady Ank 3 naposledy měli. Prostě se to odehrává, řekněme, já bych tak tipla, asi tak možná dokonce 10 let potom, po druhém díle. Co jsou prostě už Taras a Sem prostě manželé. Jenomže pak se tý noci jaksi objeví na nebi souhvězdí Velblouda. A to znamená něco špatného. Zrovna, že se blíží bitva bohů. Což nám objasnil taky bůh Ang, ve kterém je vlastně v Angu celý dobu ten bůh Ang. To je ten otvírák ze začátku. Jak jsme měli v prvním díle, který nás vlastně provází všema třema dílama celou tuto trilogii. A co hůř, už to začalo, ta bitva těch bohů. Už nám spadnul nějaký uhlík do baráku a ten nám to tady celý hoří, musíme se odsaď nějak dostat pomocí přepínání z Asci Lanataru. No jako minule jsme toho nějak moc nestihli, jenom jsme si tady prostoučili a sebrali nějaký krámy, možná jsem sebrala i něco navíc, ale to já jsem v tu chvíli už vůbec nejeděla. Jo. Tady už koukám, už jsem tady. Jo, takže teďko si máme nejspíš promluvit s Tarou. Jako, že bychom mohli uniknout v oknem v koupelně. A use sock of mine. Our lovely house. Náš my... Jo, musíme nějak překročit koupelnu. No jasně, přesně, mohli bychom tím oknem. No, to jsme teďko právě zjistili, že bychom mohli vylézt tím. Oknem v koupelně. No, a teď bych si nějak měla zkombinovat ty schody, jsou pod pěrou, takže želízka. No bez vád, to můžeme použít tak žebrník. Ale kam to mám dát zase? Já tady mám pokaždé nějaký ten z těch háčků. No, tady mám schody, jasně. Krátký. To jasně, my potřebujeme ještě druhou podpěru z druhé strany postele. No super, teď si to spojíme. No bezva. A teďko už máme v pohyžce pěkně ten žebřník. Říkám, toto je zase opět taková moje premiéra, opět zase naslepo. Říkám, kdybychom tady ten návod neměli, tak jsme jako fakt v prčicních. No snad mi tam slezou huba jakože, snad nebudu muset přepínat. Oh, koupelna taky pěkně chytlá, máme tady vodu, ne, musíme přepínat. No a teď je to tam taky... Kurňa fix. Já zapomněla zapojit kabel. Já jsem to jenom přenesla, už jsem to nezapojila. Já zase opět, tak mi to prominete, protože znova se mi jako fakt zase natáčet nechce. Mně už stačí, že jsem vůbec se nějak dočkala, že jsem to dala. Jej, ruka, blbá. Levou, ne pravou. Pak dobrý. Uvidíme zapínání počítače. Já říkám, to snad počkáme, to jako nás nevytrhne vůbec už. Protože jako tady jde o to, že se mi to nechce prostě říkat znova. Co kdybych to řekl nějak úplně jinak a třeba blbějc. Když už jsem si to tak dobře začala,
tak dobře odmluvila, co se vůbec tady vlastně v tuto hře děje. Tak se mi to právě nechce dělat znova. No hele, aspoň se můžu dopředu krapet kouknout, cože tady vlastně máme dělat. Vlastně tady je věc, že je to fakt jako takový sběračský, jako já jsem to kousíček hrála, ale fakt jsem se jako nebyla schopná nějak dostat ani z toho baráku. Tak už jsem normálně začíná přemýšlet nad tím, jestli ta hra nemá náhodou nějaký save files, že bych si to takhle s tím usnadnila. Říkám, zase. Myslím si, že vás už to taky většinu z vás napadlo, že prostě nemusíte se mnou čekat. Můžete to přejet spodičce. Jestli teda je kam přejet, jestli zase nečekáme celý zbytek videa a pak zase z toho nic není. To bude zase čekání. Nejdřív, než se nám to zapne, pak než vůbec ten Steam se otevře, pak než se vůbec otevře hra a Ježíši Kriste. A ještě si budu muset načíst nějakou uloženou pozici, která je v pár kroků zpátky, takže celý tuto s tím žebříkem a s tím lezením do té koupelny budeme muset dělat znova. Já říkám, to nás snad nevytrhneme. Prostě trpělivost, trpení. Zase, já trpělivá jsem, ale co vy? Znám lidi, jak jsou prostě netrpěliví. A zase, vy to můžete přetrhnout, ale já ne. A říkám, i kdybych teďko zase mohla stříhat a nejspíš i měla, aby to netrvalo tak dlouho, tak já se nestříhat nemůžu, protože já vím, co se pak stává. Za prvý by to trvalo nehorázně dlouho, než by to tam zase na ten YouTube dolezlo. A to už je jenom půlhodinový video. A ještě ke všem, Bůh ví, co by mi to s tím zase udělal. Jo, já už to vidím. Já bych tam dala tuto část, pak ten zbytek, než by se mi to načetlo. Pak bych to chtěla spojit dohromady, no. A pak by se stalo zase to, že bych to prostě vymazala, prostě bych zase nepočítala s tím, že se to podělá. A pak, když bych to chtěla teda udělat znova, tak by se stalo zase to, že bych tu část měla prostě úplně bloklou, něčím podělanou. Takže právě proto to tak radši po nějaký chvíli nedělám, no. Znamená, že pořád keci, že proč nedělám s nějakým programem, pořád to. A je to být taky ty chytráci musí vědět, co já si mám vždycky za problémy. Já za to nemůžu, říkám, já za to nemůžu, já nevím, proč se to vždycky děje, jenom je, že pak působím jako nějaký úplně technický idiot nebo snad antitalent. Já jsem programem umil, ale to ten program mi to vždycky celý tak nakazí. Říkám, to se asi dám do bará kameru a natočím, jak se to celý takhle stává. Jo, aspoň mám další tip na video, jak se stává to, že mi pořád nějaký střelací programy kazí videa. No a vím, že to nejsou střelací programy na úpravu videa, já říkám prostě střelací, ale vím, co myslím. Prostě programy na úpravu videa. A ty mi tam prostě furt dělají nějaký bejkárny s tím. A to je zase nějaká bejkárna. No právě. Tak jak to má potom člověk dělat s tím, když to... Nej, když mu to pořád kazí video, to už je to lepší dělat bez toho, když člověk ví, že mu to prostě nic nemůže zkazit. No, nic nemůže zkazit. Tak se to kazí už dost tak. No. 10 minut za chvíli v kejblu. A tady se mi to nechce napříct. Říkám, já už zase slyším někoho, jak má hromadu keců prostě. Proč jako to nestřihnu, proč to prostě neudělám v nějakém programu. Ale to by se to nesmělo sekat, víte co, a dělat ten si krámy. A zase se mi tady otevírá Yandex, jako co si ten počítač myslí, že jsem nějaká Ruska nebo co?
To bude, jak jsem si pouštěla rusárny, jak jsem to měla schválně klávesnici ruské, jak jsem se pokoušela stáhnout jen tak loutku i divadlo ruské, a nejspíš jsem ten počítač nějak úplně zblbla, že mi tam dal ten ruský vyhledávač jako by nic. No, ty tady lidé tak můžu mít pantem, aby řeč nestála aspoň. No, řeč nestojí. A zase, víte, kde už jsme mohli být? Teď jsme už mohli být v té kuchyni klidně. A už jsme mohli vylínout z baráku. Jo, ale jako fakt už by to chtělo pohnout. No, to zase neodpovídá. No zase říkám, ne, že bych já neměla trpělost, ale tady jde o to, že je to celý video potom napitel. No snad to snad... Zítra vyjde líp, druhá část jakože celkem naprd, protože jsme... vůbec neudělali, takže pořád je to ještě takový intro, pořád jakože jsme to ještě nerozjeli. A zítra už to bude v pohodě, takže mezi tím nazdar a uvidíme se zase příště.